Moc vám děkujeme za pozornost, byli jste úžasní. Mějte se moc hezky a třeba zase někdy na viděnou. Ahoj! Na bicí hrál Petr Bali Baláš, elektrická kytara Rudy Neumann, basová kytara Martin Minhák, klávesové pracoviště pan Michal David, náš muž za pultem Honza Hlušička a samozřejmě v neposlední řadě skvělé publikum. Moc vám děkujeme. Děkujeme. A zpěv Michal Kluh. Mějte se moc hezky a třeba někdy na viděnou. Přátelé, přijďte si nás na sociálních sítích a kdybyste si chtěli odníst nějakou památku, tak tady ten žlutý stánek je pro vás. Mějte se moc hezky, užívejte zbytek večera!